Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u pro vás dost možná očekávané recenze na tento stroj. Čínský desítkový střední prémiový, nebo obohacený, říkejte si tomu jak chcete, pro mě to je prémiový, Tank 121B. A já si tady nejdřív odklikám tohleto, ať mě to tu nevadí, všechno tak. Tento stroj se dal získat pouze jediným způsobem, a to pokud jste dostatečně bohatí, tak máte ještě v tu dobu, co to video vydám, nejspíš 2 dny nakoupit si tyto drahé bedny, ve kterých můžete tento stroj získat. Je zde 5% šance na drop tohoto stroje a jsou tam taky různý další odměny, jako například až 15 000 goldů, až 2 miliony kreditů, nějaký certifikáty, prémiový účty, boostry. Když si koupíte kontejner, dostanete 3 odměny, teoreticky 3 z nich můžou být 121B a 3 z kreditů. Takže záleží na vás, pokud chcete riskovat, riskujte. Jak jste si asi všimli, já nenahrávám u sebe na účtě recenzi, protože u sebe na účtě stroj nemám. Kupoval jsem si jednu bednu a padlo mi právě těch 100 000 kreditů, pak nějaký boostery, takže jsem dal si na stream donate go s tím, že jsem doufal, že se vybere dost peněz, aspoň na 5 beden. Nakonec se vybral na jednu bednu, za což se omlouvám tomu donatorovi, ale já tu jednu bednu nekoupím, bude lepší si ty peníze nechat a pak si za ně například koupit zlaťáky anebo nějaký levnější balíček. Každopádně moc krát děkuju všem, kteří mě podpořili, už je vás docela hodně, už jsme dohromady z Twitche čistě jenom přes donaty vybrali fakt hodně, už je to pěkný čtyřciferní číslo. Každopádně vrhneme se hnedka na to. Tento stroj je pro mě taková kombinace, už jsem ho teda hrál právě na tomhle účtě, je to kombinace T62, co se týče podvozku a věže, a dělo z desítkovýho petna. Můžeme se podívat, jak je na tom vizuálně s jeho konkurentem 121, normálně čínskou Stechtrý. Už jenom vidíme, že vypadá jinak a mně přijde hezčí, má takovou uhlazenější texturu, takový tlustší kolečka, ten tak jako je trochu roztomilejší mi přijde. A není taky vůbec špatný, koukneme na to. Dělo má 105 mm dělo L7C, tady kreativita VGčka, co se týče vymýšlení názvu děl. Má necelých 9 ran v minutě, to znamená reload pod 7 sekund, což je slušný. Penetrace průměrná na desítkový metko v dnešní době 245 na základním APCR-ku a 300 na heatu, potom 53 na hečku, s tím, že ty hečka nejsou moc silný, hečka mají pouze 400 damage, s tím, že třeba dělo na petnovi má 460 a to, že je to dělo skoro stejný. Jelikož to je 105, tak 350 alfa na APčkách, nebo respektive APCR-kách, prostě základní munici, a 300 potom na heatu. Co se týče chování děla, to je velmi dobrý, aiming time je 3,5 sekundy, ten čas má opravdu, ten čas zaměření je fakt dobrý, stroj rychle zaměřuje, ale je to proto, že zde má dotyčný hráč Gunlane Drive i Stabík, který obě, tuhle vlastnost podporují. Přesnost 0,330, jo, je přesn, po doměření trefujete. A ani rozměřování děla při zatáčení podvozkem a věží není nějak úplně hrozný. Co se týče pohyblivosti, stroj má 37,29 tun, s tím, že hráč tady má Engine Accelerator a Improved Fuel, takže vlastně s plným vybavením do pohyblivosti, já jsem zapomněl tu hodnotu, s plným vybavením do pohyblivosti získáváte nějakých, nějakých 20 koní na tunu, necelých 20 koní na tunu, což je slušný, ten tak je pohyblivý, taky má docela slušnou maximálku, 56 km v hodině, je to, pokud máte už normálně 121, tak je to takřka stejně pohyblivý. Přijdeme, že tenhle stroj má horší odpor terénu, takže víc pomaluje, a není ten průchod terénem tak čistý, ale stroj je pohyblivý. Další určitě zajímavý aspekt tohoto stroje zmíníme
pohyblivost, nebo respektive otáčení kolem své osy, protože stroj je skutečně pohyblivý, necelých 63 stupňů otáčení podvozku a 48 stupňů otáčení věže. Stroj, pokud si na vás najede třeba Leopard a vy jste třeba v E-5MC, je schopný si vás nějakým způsobem obtočit, nebo vám dá například ránu natolik dřív, že už nad váma bude mít výhodu. Tento stroj se otáčí dostatečně rychle, aby se vám přesně tohle nestávalo, a vy, když obtáčíte třeba nějaký pomalejší těžký tanky, jako třeba E-stovku nebo nějaký TDčka, nemáte s tím problém. Určitě taky důležitý aspekt tohoto stroje je pancíř. Co se týče vany, máme tady 120 mm na předku, 80 mm vzadu a 60 mm na zadku. Těch 120 mm na tom předním plátu je pod slušným úhlem a pokud stojíte přímo proti tomu stroji, tak je tady k 200 mm efektivního pancíře. S tím, že tento stroj má 6 stupňů sklopení děla, tak pokud využíváte hull down, jste schopný tuto hodnotu ještě zvýšit. Boky a zadek jsou stejný jako na normální 121, to znamená nějaký nižší kalibry, baťáky, například ruský metka, celkově metka. Když se lehonce neuhlujete, jste schopný tím bokem odrazit, jinak se omlouvám za ten Facebook v pozadí, já se musím příště vypnout. A vzadu Hčka, nebo pardon, na zadku 60 mm, to znamená, že dělá se větší penetrací na Hčkách, můžou tento stroj docela závažně poškodit. Věž je už ale mnohem jako zajímavější pohádka. 240 mm zepředu, 130 na boku, 185 vzadu, pokud se nepletu. Jelikož tady má chromon i vylepšený pancíř, tak na té věži je kolem 250 mm. A protože to je taková ta klasická kulatá na hashtag ruský způsob věž, tak ta věž je probitelná pouze sem, přímo vedle mantletu, a potom pokud proti stroji čelíte nablízko, tak potom do kopulek. Jinak je tady obecně kolem 300 mm efektivního pancíře a čím více se vlastně vzdalujete od toho děla do stran, případně nahoru, tak tam už to je dokonce autobounce zóna, protože tam je ten úhel až moc velký. I ty boky věže dokážou bouncenout, pokud jste nějakým způsobem naúhlovan, jde to a tento stroj dokáže i ocinkat. Co se týče vybavení, Chromon tady vozí nabiják, což je podle mě správná volba, potom vylepšené moduly, optiku, engine accelerator, aby jsme byli ještě rychlejší, vylepšený pancíř, aby jsme líp víc vydrželi, s vylepšenýma HPčkama, který jsem nezmínil, v základu jsou 1800, s vylepšenýma HPčkama byste se dostali na 1910, ale ten vylepšený pancíř tam je podle mě lepší, protože té věži opravdu pomůže. Potom vylepšený pohon děla a vertikální stabilizátor, aby jsme co nejvíce zlepšili chování děla. Potom by jsem sem dále dal toolbox, neboli budeme rychle opravovat, a high-end consumables, to znamená, že nám budou o 30% déle trvat consumably, to znamená místo 15 sekund 19, to znamená, že stihneme o jednu ránu víc s adrenalinem, což se opravdu vyplatí. Munice, 45 kousků munice, Chromon tady má ammo setup 30, 10, 5, myslím si, že těch heček tam je trošku moc, že to je trošku zbytečný, já mu to trošku poupravím, on mě pak za to možná zmlátí, ale on to pak předělá. Za mě tato kombinace, kdyby to bylo u mě na účtě, tak ještě výrazně uberu goldy a to třeba do takovéhle, řekněme do takovéhleho stavu, protože se snažím negoldit podle trošku vzoru Syra Foše. Ale necháme to takhle, jak to je zatím, necháme to Chromonovi tak, jak to měl on. Asi tak, jak to má on, je optimální. Já teda bych to změnil, ale takhle to je asi pro většinu hráčů optimální. Co se týče provizí, tak tady mám tady má on protektivní kit, improved fuel, aby jsme byli pohyblivější, a vylepšené příděly potravin, aby jsme byli všeobecně lepší tank. Teďka tady ještě koukám na tu hodnotu dohledu, 298 s optikou a velkým žrádlem je velmi dobrá hodnota pro desítkový metko, není to ani nejlepší, ani nejhorší, takže i spotit se s tímto strojem relativně dá. A ještě vzhledem k tomu, jak je ten stroj nízký, tak má docela dobrý camo bonus. Řeknu vám to takhle, co se týče desítkových medek, tak po ruských metkách je tohleto nejlíp kamuflovaná desítka. Pak je 121 Leopard a bla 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 bla.
možná ještě STBčko bude před 120 jedničkou, ale tady si už nejsem jistý. Kamufláž, Chromo tady vozí, chvála bohu, normální, krásný čínský národnostní kamufláže, který jsou na tomhle stroji opravdu moc a moc hezký. Přemýšlím, jestli si tam dám na svoje gameplay třeba tuhle, ne, nechám mu to, nebudu mu to měnit. Co se týče statistik, má na ní 13 bitev, 2500 damage, 69 win rate. Nebudu to soudit, nejsou to moje statistiky, jsou to pěknější statistiky, nebo jsou to hezký statistiky, ale sám si myslím, že by to mohlo být třeba lepší. Já si myslím, že já bych na tom stroji tak 2800 dal. No i když, nemůžu, opět říkám, nemůžu soudit. Jelikož tento stroj nemám a tím pádem nemám předem předtočený replaye, tak trošku půjdu ve šlépějích Petra Masaryka, který, jak jistě všichni víte, a kdo ne, tak se na něj podívejte. Normálně Petr Masaryk od B, vyjede vám jeho kanál. Vlastně on nedělá recenze, ale dělá naživo komentovaný bitvy. Jako já dávám vždycky na konci replaye, nebo na konci recenze, tak tohleto video budou všechny replaye naživo komentovaný, protože nemám do zásoby. Takže se na to rovnou vrhnem. Jo, můžeme jít na to. Tak. Ještě zkontroluji, jestli nemá zaplý boostery, tohle radši vypnu. A mělo být všechno v pohodě, tak jdeme na to. Možná si ještě upravím ovládání, protože tam bude mít ty moje, nejspíš, nebo Chromon, já jsem mu řekl to křesný jménem, se omlouvám. Bude tam mít asi trošku jiný ovládání na spotřebácích. To si pak potřebuji jenom rychle změnit, protože to mám naučený tak, jak to naučený mám. Tak, 4, 5, 6, super, tak. Mapa Rockfield, nebo Rockfield. Já pojedu na ty metka, protože mám velmi slušnou věž a uvidíme, co tady dokážeme spáchat. 6,7 reload, to je slušně, je to myslím stejný jako má pattern. To dělo je fakt přesný, rychle doměřuje. To dělíčko je velmi kvalitní počin od Číňanů. Chodím sem takhle. Spotl jsem jim hvězdu, E4 a E7. Ale bohužel ty naše heviny jsou úplně špatně. Nejsou vůbec tam, kde by mohly nebo měly být. A já už tady nestihnu ujet, takže tady budu muset. Asi jsou zápasy s tou E7, jenom dokonce tady i 520, což je velmi nepříjemné, ale máme tam support těch TDček, což je určitě dobrý. Bohužel tady jsem dostal. Ta hvězda je teď vystřelená, což je velmi nepříjemný. Ale teďka už jsou asi vystřelení všichni. A tohle to je bohužel pro mě rip. Já se tady omlouvám Chromonovi, že mu pokazím staty. Ale tady to nebyla ani chyba týmu, to jsem prostě zahrál špatně já, nebudem se tady nějak na nic hrát jako breče na tým, tohle byla čistě moje chyba. Pokusím se nastřílet ještě co nejvíc z této bídné situace, kde jsem nyní. Ještě si zkusím dát jednu ránu do té 268, ale tady už jsou moje dny sečtený. Za minutu a půl jsou tři tanky mrtví, bohužel, včetně mě. Tohle to mě třeba udivuje. Tady ten hráč má na té esovce legendární kamufláž, která stojí bezmála 3000 goldů. A není schopen místo legendární kamufláže si radši ty goldy skonvertit na frýčka a dát si tam topový dělo. Protože hrát E-stovku s dělem z Mauze je asi jako solit si krupicovou kaši. Takže, že tak, ty SMIčky tady... nebylo to ono. Bohužel ani z mý strany, ale ani ze strany toho týmu. Doufám, že následující bitvy budou... lepší, nejsem s tím úplně spokojen. Počkáme, než ta bitva skončí, jakož toto video dám výjimečně na jeden zátah, jinak tam mám nějaký střihy, ale tohle video dám na jeden zátah, to znamená kecání v garáži, i replaye, i závěrečné zhodnocení a potom rozloučení, to všechno dáme na jeden záběr. Tak. 1700 damage a jsem první na damage o 800 poškození, nebo přesně o 799 poškození. Tohle to je komplikovaný, no. Klučina má M60, na VZ-u má damage jako já mám na tieru 3 až 4. Ale hra ho baví, to je důležitý. Dáme mu hezky efektivního hráče.
A jdem do další bitvy, doufám, že už to fakt bude lepší. Tohle už je zajímavější mapa i zajímavější matchmaking, kde budu schopen využít tu věž na midu, kam se hnedka rozjedu po začátku bitvy. Tak. Pojedeme tamhle ke kepu, pojedeme přímo do kepu. A pokusíme se naspotit jejich stroje. Jakož tento stroj má slušený dohled, jak jsem zmiňoval, 298 a něco málo, nějaký drobný metrů. Je docela i vhodnej na spotování, uvidíme, jak moc efektivní to bude. Takže tak. Hodíme sem takhle nájezd, hodím sem i náspot. Toto není můj spot. Ale já zatím taky nesvítím, což je určitě dobrý. A já nyní, jelikož tam ta E50, já možná tady budu trochu agresivnější. Teďka už se spotnu, takže musím zajet, protože pokud mi vykempen TDčka, já bych hrozně moc dostal. A oni mají právě hodně TDček, takže toho se bojím. A já zůstanu v tom kepu a nalákám je. Tohle to třeba někteří hráči odsuzují, ale já to dělám jenom kvůli taktice. Ale rána šla špatně z mý strany. Pokud jste v kepu, tak vlastně vyvíjíte na nepřátelé tlak. Já navíc ještě tady můžu i střílet, takže to není úplně ztracený čas. A oni na mě budou muset dřív nebo později pušnout. S tím, že já budu doufat, že náš Maus, který se tamhle hrdinsky s nejopancéřovanější nebo teoreticky nejlepším pancířem ze hry, pokud ho umíte využít, tak sedí tam vzadu za baráčkem, to není moc užitečný, ale bohužel tady jsem už dostal ránu. Ten grill do mě dal hečko, tady mi ještě dal ránu ta E50, takže já už tady musím opravdu ujet, protože jinak to dopadne velmi špatně. Pokusím se ujet úplně, mám strach, že teďka dostanu ještě jednu ránu. Já jsem, co jsem měl udělat, než jsem šel na Chromanův účet, já jsem se měl rozehrát u sebe. Tohle je moje první bitva dneška, video nahrávám 27. a nejsem vůbec rozehraný. Teď jsem se spotl. Já nevím, jestli ten grill vystřelil, měl jsem štěstí, že mě cinknul. 275 trolls, alfu 350. OK. Bohužel teďka mám trošku strach, že... Já tam zkusím dát jednu ránu naslepo. Nikdy nevím, kdy se trefí nebo ne. Tamhle jede ta Death Star a já na ní s trochou štěstí budu za chvíli moc, takže já tady počkám. A jo, teďka na ní můžu, což je super. V klidu se zaměřím na bok věže, kterou ve mě 100% probiju. A nabiju si adrenalin s tím, že bych měl bych být schopen dát ještě jednu ránu předtím, než zajel. Bohužel asi jsem trefil ten kámen, což je škoda. Zajedem si do křoví, abych byl sám maskovaný a spotl si nepřátele. Ten grill, já nevím, jestli tam je. A nechci, opět říkám, nechci se nikam hnát dopředu. Pokusím se tady najít ránu na tu 140. Se mi povede. Bohužel se rozjel. Ten Maus to hraje neskutečně špatně. Pokud máte Mause, prosím vás, nikdy tohle to nedělejte. Vy potřebujete. Dobře, Maus není úplně tank o tom dávat damage, ale o tom držet. Držet, zaměstnávat nepřátelský tanky, zdržovat nepřátelský tanky, ale ne o tom prostě být na bázi za domečkem a schovávat se. Takovýhle hráči s Mausem. Nemají Mause vůbec co mít. A já to kazím hrozně. Bohužel co se týče gameplaye s tímhle strojem asi úplně moc neuvidíte, ale aspoň tak, aspoň trošku vám ta recenze přinese, doufám, něco. Pohled na ten stroj, pohled na statistiky toho stroje a zvážení, zdali se opravdu vyplatí nebo nevyplatí koupit ty bedničky, které jsou extrémně předražené. To bohužel ta E5M-ka to hraje dobře, je to Ticket to the Hangar, což je dobrý klan. A teď se schovám a dám si tady ráno do toho baťáka, který byl AFK, takže jsem si zajistil aspoň ještě jednu ránu. Až teďka se ten Maus pohnul, jinak doteď byl tam schovaný. Teoreticky kluci by to ještě mohli vyhrát. Kdyby v tom Mausovi seděl dobrý hráč a ideálně s tou S-ovkou byli v četě, tak koordinací se tato bitva ještě dá relativně v pohodě vyhrát. Bohužel musel jsem zmínit ten příslovce relativně.
Protože toto na výhru nevypadá. Výborně, ale teďka tam mám zabil tu pademku, to je důležitý. A 140 je teď na ránu od Mauze, takže to je určitě super. Mám strach, že praseťka zabije. Tak, musíš zabít tu 140. Výborně, hezky. Kill UGS to. Teď ten Maus musí jet, klidně se nechat trefit a zabít toho Jagdpanzera. Má ho na dvě rány. A ten baťák je AFK. BC is AFK. Kiliak S to. And you will win. Nesmí to teď pokazit. Ten mouse se má zastavit a zamířit se na jeho spodní plát. Tohle byla strašně snadno vyhratelná bitva o toho mouse a ten mouse ji celou zahodil. Ten baťák byl AFK, mohl si nastřílet ten mouse, ale bohužel nepodařilo se. Nastřílel si, ale dám mu neaktivitu, protože to jak zahrál, to bylo hrozný. Ten Jagdpanzer si zahrál dobrou hru, stejně jako ta pademka, takže těm hodím pochvaly. Baťák byl taky AFK. Ideálně, nebo nejradši bych si dal taky dislike, protože to jak jsem tady zahrál, to bylo fakt špatný. Třetí bitva. Už by to aspoň mohl bych nastřílet třeba ty 3000, ale tohle to je slušná mapa, když to jsem říkal i o tamtý a taky jsem zahrál plný prd, ale uvidíme. Tak, každopádně, pojedeme na mid a zkusíme spotnout nějakých tanky. Máme hodně medek, mám 3 medka, mám 2 lighty, máme 2 baťáky v chatě, že od nich očekávám dobrý play. Bohužel naše IS-8 je AFK, což určitě nepotěší. A je AFK, už ne, už se rozjel. Ale i tak ztratil 20 sekund. A 20 sekund na této relativně malé mapě i tak může znamenat dost. A tady už mám hnedka silnou pozici, kde mám Haldown, to znamená schovám spodek a trošku jsem to zakřikl. Kopulku šedé dvojky jsem neprobil. Já tady mám trošku strach píkovat, protože ruský metka mě, pokud mě rašnou, což doufám, že neudělají, protože mám vedle sebe support, tak dokážou mě strašně rychle out DPMkovat, protože mají DPMko prostě jednoduše lepší než vy. Tady ta rána měla být ránu za ránu, případně ránu bez schytání další, takže to byla určitě špatná play tady ode mě. Mám strach, že mě tady za chvilku jolne ten bad chat, což se zatím neděje. A teďka už po mně se snaží střílet. Takže já asi udělám jednu věc. A to je, že pojedu takhle tudy spodem. A kouknu se na něj. Tady je VTčko. Cyklu mě nějaký TDčko. Dávám ránu baťákovi a zajíždím. Snažím se ještě ideálně schovat semka za ten Haldown. Bohužel. No, ta 140 mě už tady rašla. A tady už jsem byl rašnutej, takže... Tady u tohohle videa bude hrozně moc dislikeů. Protože všichni budou říkat, je, ty jsi špatnej. Ty máš napeděný statistiky, ty nehraješ na 3200 overall venko a na 3600 recent venko. Já vím, že ne. A taky mě to pěkně štve. Protože tady vůbec nepředvádím playe, kterých je tento stroj schopen. Po téhle bitvě zkusím ještě jednu bitvu. Uvidíme, doufám, že už se povede. Ono je tak těžký, když tady ta IS-8 je na pozici, kde je. Já tady nechci zase, jako, nechci, aby to vyznělo, že plivám na svůj tým, i když jsem já zahrál velký prd. Ale ta estovka tady vůbec být neměla. Ta měla být tamhle v tom městečku u té druhé estovky. Blbý je, že oni mají ještě určitě plnou 704, která za celou hru nesvítila. Mě už jednou třeba cinkla. Uvidíme. Baťák je na dvě ráno, krásno ráno, tý 140. Bat mrtvej.
mají 140 na ránu, ty jsi měl zastavit a prostě ji zabít. Hezky. Hezky, hezky, hezky. Trekni tu 74, nebo jde ráno aspoň. Hezky. A teďka s tím jde pořád něco udělat. Ten bad chat, který přebíjí, asi někoho střílel, nebo nevím, proč tu stojí. Teď musí opatrně sejet, tady by se klidně mohl zabít, kdyby se nějak moc rozjel. Takže... to opatrně. Blíbí je, že ta estovka má ještě opravdu hodně HPček. A estovka s hodně HPčkama v late gameu dokáže být hrozně nepříjemný tank. Teďka ten bedchat musí zabít tu šedé dvojku. Teď musí zabít. Výborně. I tu 140. I tu 140. Měl zabít tu 140. A díky relativně rychlému reloadu toho bedchata, tak stihne přebít. A mohl by se klidně nechat ještě trefit od té 74 a pak ji zabít. A tohleto kluci naštěstí vyhrajou, tohle už bude výhra. Ta estovka sice tam ještě žije. No, necháme se překvapit. Tohle... pokud to kluci nezahrajou dobře, tak to klidně můžou ještě prohrát. Teďka to chce, aby ten bedchat se nechal trefit a všichni se na něj rozjeli. Ale bohužel je to public a to se nestane. Takže uvidíme, jak to zahraje. Pokud ten bedchat pojede k té estovce frontálně, tak... tohle je špatné. Ary, 140 si potřebovala vylít srdíčko rozsypaným čajem. Ten beče se teďka musí nechat trefit. To nějak nic co vymýšlet. Tenhle beče teď musí stát. Hezky, estovka vystřelila. Estovka vystřelila a teď ho mají na zásobník, krásně. 202 roll, pokud jsem viděl správně, to je fakt brutální low roll. A tak, střílí hity. To tuhle ránu děsivě pokazil. Tuhle ránu děsivě pokazil. A tenhle betče to zahrál hrozně špatně. Musí probít všechny do... neukazuj bok té stovce, tak hezky. Musíš ho probít. Musíš ho probít. Ne. Jeď. Teorie, no, asi nesmíne přebít. A bohužel tohle asi ta stovka to uhraje. A i když... teďka má ten baťák nespornou výhodu, že soupeří se estovku na otevřeném prostranství a teďka udělal hroznou chybu, měl jít dál, neměl se zastavovat. Tohleto... zahráli ti bečeti špatně. I když jako, takhle, zahráli dobře, ale ten konec byl, nebyl úplně šťastný, no. Tak, zatím jsem Chromnovi pokazal staty o 200. Takže beru zpět, že bych na tom stroji asi sám dal 2.8. Už o tom silně pochybuju. Poslední bitvu a uvidíme. Dynasty Spearl. Pojedu na pozici prostřední tanky neboli doleva. A asi bych mohl i zavolit, aby tam měl jsem nový tým. Bohužel naše T-54 je stoková. Stoková věž a stokový dělo, takže od něj nemůžeme čekat zázraky. Už jenom z toho důvodu, že jediný, co spolehlivě probije, tak je Grill, Leopard a Alien. Takže uvidíme. Najedu se sem do spotící pozice. Potlej tanky. No, tady právě vidíte to, jak blitz v úzovkách nefunguje. A teďka narážím na mechaniku granátů. Hity nemají procházet skrz pancíř. A vzhledem k tomu, že já jsem dal té Shadow 2 damage hitem přes pás, takže jsem ho s tím damagem ještě trknul. To znamená, že ta rána šla přes pás, pás zničila a stejně dala damage. Takhle to fungovat nemá. Je fajn, že jsem dal damage, ale neměl jsem ho dát teoreticky. A nejen teoreticky, prakticky, tak jak ty herní mechaniky mají fungovat, tak to... ta rána nebyla takzvaně legit. A každopádně tady jsem se konečně dostal do nějaký lepší pozice.
kde tady můžu střílet a škoda týhle rány. Takže T57 bude aspoň trošku tušit, jestli klanu chvat, což není úplně nejhorší klan. Hráči tam jsou, i když ne, úplně super unikumové, ale jsou zkušen. Zajímavá rána, asi jsem ho trefil pod dělo někam. No a nyní si pokusíme jít ránu na to PTAčko, ne, protože to mi moc zajelo. Kopulku praset, to je zkusím. Bouncnu sám. Budu agresivní, zabiju Tortinu a zabiju 5-7 Heavenu. A pak uvidíme, co se dá s pitvou dál dělat. Zabijeme nejdřív T5 Heavenu, protože to je desítkový zásobník, což je velmi nebezpečný tank, bohužel mě trefil i ten grill. Ale zabijeme teďka Tortinu. Za chvilinku zabijeme šede dvojku. Ta chvilinka nastala právě, no tak. Bohužel Alien měl ještě rány v zásobníku a podle damage, který mi dával, měl stokový dělo. To znamená, že měl 4 rány v klipu. Já zkusím hečko do grilla. Bohužel dalo jenom lehký nadprůměr APCR-ka. Jsem dostal ránu a nyní, když se dostanu do téhleté pozice, kde budu mít relativně haldown, tak budu schopný se ještě něco málo nastřílet. Mě zajímá, kde je to PTAčko. To teďka spotne ta 5-7 Heavina. Bohužel se tam trošku jsme se mrtasili, takže já jsem nestihl dát ránu do toho PTAčka, ale stihnu včas zajet. Ten alien se bude soustředit palbu na mě. A díky tomu, že má teďka mě zachránil, že má to stokový dělo, tím pádem i nižší alpha damage, to znamená, že mě nezabil. A zkusím na to ještě ran PTAčku. A teoreticky vyžádá toho válečníka, ale to se bohužel nepovedlo. Tak, až poslední bitva, nechci říct ani, že byla dobrá, ale byla taková lepší. Takže tu vidíme 3400 damage necelých. Tepe jsem Heavena zahrál to pěkně. No tak, takže se statama jsem pohnul o 11 winrate dolů a o 100 damage dolů. Já budu za tohle zabit. Každopádně máte tady recenzi na 121Bčko. Já doufám, že se a že vám byla něčím užitečná a třeba vám pomohla v rozhodnutí o koupi těch drahých bedniček. Aby vám zaujímal další videa z mé tvorby. Já jsem moc krát děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.